Chris Bumstead a Ronnie Coleman v Praze a fyzický útok ve veřejném fitness centru. Říkaj mi Danda, dneska se podíváme na to, co v posledních dnech otřásá fitness světem. Mám pro vás spoustu novinek a důležitých informací, proč nevycházela videa, tak tohle video dokoukej až do konce. Největší zprávou pro všechny fanoušky kulturistiky je Sebumovo účast na Evils. Mění kategorii a jde se postavit na prkna mezi klasické kulturisty, nikoliv mezi klasiky. Jak vy čeští fanoušci kulturistiky víte, tak Evils není žádná nižší kulturistická soutěž a Chris si bere na krk opravdu velké sousto a vedle sebe bude mít mimořádně nadupaný line-up. Vedle Sebuma se postaví Martin Fitzwater, kulturista, co se umístil v top 4 na Olympii, Nexila, ale u toho bych počkal, jestli se na tu stage doopravdy postaví. Jestli se Chrisovi povede vyhrát, tak bude odcházet jako legenda. Evils tak je prestižní akce a nebudou tady proti Sebumovi žádní pepíci z horní dolní. Nexila je jedním z největších kulturistů současnosti. Co když se Chrisovi podaří dominovat? Nerozmyslí si to ještě? Nezmění pak na konci roku kategorii? Mysleme také na to, že nemá téměř žádný čas na přípravu. Po Olympii, kde soutěžil v Classic Physique, má několik týdnů na to, aby se připravil na soutěž v úplně nové kategorii. A i letošní Olympie byla letos mnohem vyrovnanější než v předchozích letech. Jak se předpokládalo, tak Chris Bumstead celou soutěž ovládl, ale Urs Kalzinský a Mike Sommerfeld mu šlapali na paty. To nám dosvědčuje i to, že Chris nestál celou dobu uprostřed stage, což obvykle značí to, že je ve vedení, ale promíchal se tam jak Urs, tak Mike. Každopádně celou soutěž vyhrává a odchází jako šestinásobný šampion mistr Olympia. Oznamuje svůj důchod, ale přece jen se rozhodne svoji kariéru ukončit právě v Praze. A ještě v úplně jiné kategorii. Když vyhraje z Classic Physique velikostí, tak to bude obrovská věc i pro budoucí ročníky mistr Olympia. Kdyby na tu přípravu měl rok, tak je to úplně jiná situace. Když vynecháme jeho začátky, tak je to jeho úplně první Open a ještě k tomu v Praze. Chris Bumstead ale možná nebude jediné překvapení, co nás čeká. Ramon Dino přesdílí story jednoho kouče, který je unešen z Chrisovy účasti na Evils a pobízí Ramona k účasti. Horse MD a Rafio, kteří jsou označeni v příspěvku, budou na soutěži v Rumunsku. A ta je jenom chvíli před pražskými Evils. Mám takový pocit, že jsou oba kamarádi s Ramonem. Umíte si ten line-up představit? Martin Fitzwater, Nexila, Ramon Dino a Chris Bumstead. To by byla nezapomenutelná show. K Sebumovi se ještě vrátíme. V brazilských kulturistických kruzích se zblížící se soutěží začínají čím dál bavit o Ramonově možné účasti v Openu na Evils. Na Evils by se také měli objevit Ronnie Coleman a Urs Kalzinský jako hosti. Letos je to opravdu našlapaný. Dejte mi do komentů vědět, jestli vyrazíte na Evils. Mě tam můžete v sobotu potkat. Jestli nežijete v jeskyni, tak jste nejspíše zaregistrovali, co se stalo mezi Mikem van Wyckem a Jeffem Nieprcem. Mike napadl Jeffa ve fitku a každý z nich přichází se svojí verzi příběhu. Ale se záběry z fitka, které sdílí John, padají tak trochu tyhle verze příběhu. Jeffova verze u jeho instagramového příspěvku tvrdí, že ho Mike osloví předtím, než ho napadne. A tohle CCTV video ukazuje, že Jeff přichází za Mikem předtím, než dojde k celému incidentu. Vypadá to, že Jeffovo kameraman to celou dobu natáčí, ale tuhle část příběhu Jeff nezveřejnil. Jeff tvrdí, že ho Mike před samotným útokem osloví. Nicméně mění to tenhle příběh? Ještě předtím, než Mike odejde, strčí do Jeffovo kameramana. Přesně tak, jak to Nieprc popisuje na svém Instagramu. I když Jeff přichází první za Mikem, tak na celé situaci to vůbec nic nemění. Nevíme, co Jeff řekl. Není na těch záběrech žádné audio. Tahle celá událost vypadala z prvních záběrů, že ten, kdo tyhle záběry zveřejnil, se hodně snažil, aby celá situace šla v Mikeův prospěch. S odhalením dalších videí vychází najevo, že Mike jako první osloví Jeffa ještě předtím, než k němu přijde. Myslíte si, že Jeff šel za Mikem celou situaci vyhrotit? Nebo se jen jako dospělý člověk zeptat, co se děje? Jeho úsměv na obličeji nám dává jistou nápovědu. Na to, kdo za kým přišel, ve výsledku vůbec nezáleží. Tahle hádka vychází z instagramových reelů o trénování založeném na vědeckých poznatcích. Přičemž v nich nedochází k žádným osobním útokům a jsou vcelku klidné a slušné. Mike neměl v žádném případě právo Jeffa udeřit.
Záběry tak dávají za pravdu Jeffovi. Mike osloví Jeffa, jakmile dokončí svůj set, přichází za ním a chce zjistit, co se děje. V žádném světle tohle není Jeffovo chyba. Spousta lidí na internetu se staví na stranu Mikea a snaží se jít proti populární části příběhu. Fitko, ve kterém se celá událost odehraje, zakáže Mikeovi vstup a vypadá to, že Jeff již provádí právní kroky vůči Mikeovi. Na konci dne tady k tomu útoku dojde kvůli instagramovým reelům o vědecky podloženém cvičení. Nehledě na to, na jaké straně barikády stojíte, tak by rozhodně v žádném případě neměly tyhle věci zajít takhle daleko a je to úplně zbytečný. Tenhle sport je dost malý a u široké veřejnosti nepopulární. Těmihle kroky se tahle úžasná komunita akorát rozděluje a hází na kulturistiku ještě horší světlo, než má. A podporuje tak ohrané stereotypy o kulturistice. Nehledě na to, že to vypadá, že Jeffův kameraman, kterého Mike také uhodil, je teenager. Jak vidíte i z předchozích záběrů, tak to vypadá, že Jeff má celou událost natočenou. Je tak otázkou, proč nikdy předtím záběry nezveřejnil. Možná nikomu nechce darovat čísla a chce to zveřejnit na svém kanále. Ostatně už se to brzy dozvíme. Je úplně v pohodě, že se na něčem neshodneme. Ať už máte názor jakýkoliv, napište mi ho dolů do komentářů. Je zřejmý, že Sebum všechno tohle dělá jen pro zábavu a pro své fanoušky. Přece jen, kdyby se mu náhodou povedlo vyhrát a dominovat celé soutěži, tak mu to tam vzadu v té hlavě musí někde šrotovat a byla by to obrovská věc. Mohl by se pak rozhodnout účastnit dalšího ročníku Olympie v Openu. Je spousta lidí, co Chrisovo šance v Openu schazuje, ale podívejme se, jak rychle se povedlo dostat na vrchol Dereku Lunsdorfovi. A tam byl mnohem značnější rozdíl, než je tomu v případě Chrise. Ještě k tomu má Chris jedno eso v rukávu a tím je Honey Rambot, tedy trenéra, kterého mají s Derekem Lunsdorfem společného. Chris si za tohle zaslouží obrovský respekt. Já jsem stejně jako vy jen obyčejným fanouškem kulturistiky a tohle je obrovská věc. Kdyby se mu náhodou povedlo vyhrát, tak by byl favoritem být v top 4 na Olympii další rok. Ale ta šance není tak vysoká. Další otazník visí nad Ramonem, který po spackané přípravě na Arnold Classic končí druhý za Wesleym Withers. Neoslní ani na podzimní Olympii, kde je již během soutěže zřejmé, že nebojuje o vítězství a končí až na čtvrtém místě. Je otázkou, jestli by za několik týdnů přišel s výrazným zlepšením. Ještě když se účastnil další soutěže v Brazílii, dneska vyšlo trochu netradiční video oproti tomu, na co jste zvyklí. Nejspíše jste si všimli, že minulý týden nevyšlo video a tenhle týden taky ne v tom klasickém formátu, na který jste zvyklí. Oba týdny jsem pro vás videa natočil a řekl bych, že to jsou zatím ty nejlepší z těch, co jsem kdy udělal. Jedno o nástupci Arnolda Schwarzeneggera, který si mohl podmanit celý svět, a druhé o negativních účincích steroidů na ženské kulturistky. Řekl bych, že na doktorské úrovni. Celkově se v posledních pár měsících zabývám steroidy, jejich účinkami a trablemi, co mohou přinést. YouTube mi na obě videa hodil žlutý dolar, i když nejsou objektivně ničím kontroverzní. Nejde mi primárně o ty peníze, i když nad tím trávím spoustu času a je fajn z toho něco mít. Jde hlavně o to, že jakmile se ve videu nezobrazují reklamy, tak ho YouTube většině z vás ani nedoporučí a nemáte tak tušení, že vůbec nějaké video vyšlo. Proto mi postrádá smysl ho vydávat. Rozhodl jsem se proto videa uploadnout na jinou platformu a tím je Hero Hero, kde budou i v dalších týdnech vycházet více kontroverzní témata, které tady rozebírat nemohu. Nejde mi primárně o zisk a proto jsem pro vstup na moje Hero stanovil nejnižší možnou částku. V nejbližších týdnech uděláme i nějakou soutěž, tak mějte na kanále odběr a zapnutý zvoneček, ať vám nic neunikne. Dejte mi vědět, co říkáte na formát videa, který vyšel dneska dole v komentářích a jestli byste něco takového chtěli vidět i v budoucnu. Vážím si vaší podpory a vidíme se u dalšího videa.